Po vítězství nad králem Zenoheldem a našem návratu na Zem se přihodila spousta věcí. Prostor pro Bakugany se konečně zapojil celosvětově. Děti z celého světa mohou předvést své bojové schopnosti v bezpečném a přátelském prostředí. Bohužel se zdá, že ne všichni chtějí, aby byl prostor pro Bakugany bezpečný a svobodný. Pronikla do něj ďábelská síla z jiného světa a snaží se ho zmocnit. Tak jdeme do toho, kámo! Bakugany do boje! Televize Barrandov uvádí. Bakugan. Nurzaku, podařilo se ti najít zdroj narušení dimenze? Na váš rozkaz, císaři Barodie, jsem začal s pátráním, které mě přivedlo k virtuálnímu hernímu rozhraní, známému jako prostor pro Bakugany. Dva bojovníci na planetě Zemi vydali při souboji tolik energie, že došlo k výbuchu, jehož spad dorazil až k nám. Byli to mocní Bakuganové, pokud způsobili takový výbuch, že otřásl i naším světem. Neposmívej se, Stojko. Přistupujme k tomu pro jednou vážně. Mohlo by nás to ovlivnit. V pohodičce. Kazarino, co k tomu řekneš? Jaký má názor na to ředitelka biologické laboratoře? No, Stojka má pravdu, co se týče síly Bakugana, který způsobil výbuch. Bohužel žádný z mých výzkumů nepotvrdil, jestli tak mocný tvor vůbec existuje. Ale, naše dokonalá Kazarina neví něco o Bakuganech? Ano, no ať je to jakkoliv, měli bychom se ujistit, Gille. Pane? Takto silný bojovník se nikdy nesmí přidat k našim nepřátelům. Vyřiď agentům na Zemi, ať ho seženou. A že ho chceme mít na naší straně. Samozřejmě, pane, jak přikazujete? Bojovníci Bakuganu v epizodě Odhalení. Hej ho, už jdou! Hej ho, už jdou! Hej ho, už jdou! Nezbláznil jsem se. Vím, že se mi to nezdálo. Musím zničit nepřítele. Všechny síly kupředu! Dané? Co? Celé odpoledne tu sedíš jako zombík. Jsi v pohodě? Jako bys byl mimo, Dané. Pořád myslíš na ty válčící Bakugany. Proč by myslel na něco takového? Já nevím. To, co jsem viděl, bylo opravdový. Fakt přísahám. Prostor pro Bakugany mě vážně vyčerpává. V noci jsem spal jako špalek. Co ty? Taky. Takže napadlo mě podívat se do systému, jestli jsme opravili všechny škody. Jsem si celkem jistý, že jo, ale víš... Jistě. Je všechno v pořádku, pane? Ano, všechno v pořádku, děkuju. Připadáš mi roztěkaný, René. Povídej. Co? Oba zodpovídáme za prostor pro Bakugany. Jsme kolegové. Pokud se něco děje, pověz mi to, jsem tu pro tebe. Posloucháš mě, René? Omluvte mě, prosím, nebudu rušit vaši diskusi. Vlastně jsem přemýšlel na tou vizí, co měl Dan. Pořád mluví o tom, že byli jako opravdoví. Myslím, že ho ten výbuch omámil. No, já o té vizi něco vím, ale nejdřív se ti musím k něčemu přiznat. Pokračuj, co jsi říkal? No já... Tak mluv. Nejsem totiž z téhle planety. Jsem vlastně... Mimozemšťan? To myslíš vážně? Pane Danhe, ne, že bych ti nechtěl věřit, ale byl jsem u toho. Omdlel se jenom na pár sekund. Co by to bylo jiného než sen? Skvělý, Jakeu. Takže si myslíš, že jsem blázen? Ne, nic takového jsem neříkal. To je poplašný signál bojovníků. Přichází od Maruča. Jdeme, rychle.
Primární objekt připraven. Synchropřevod aktivovat. Slyšeli jsme signál. Je všechno v pořádku? Ano, ale musíme si promluvit. Co jsi říkal? Mimozemšťan? Promiňte, že nesu takové zprávy. Chápu, že se zlobíte, ale teď musíme vyřešit důležité věci. Posloucháme. Tak jsem s tím. Přišel jsem ze vzdálené dimenze, z planety Gandelia. Stejně jako vy na Zemi jsme s Bakugany žili v míru. Jenže jednoho dne na nás pomocí svých Bakuganů zaútočil nepřátelský rod Nýtijských. Jsem si jistý, že Danovi vize o válčících Bakuganech přišly od nás. Výbuch při bitvě Draga s Leinhaltem musel způsobit nějaké narušení, které umožnilo Danově mysli, aby tam nevědomky astrálně cestovala. Takže legendy nelhaly. Pamatuji si, že podobné historky jsem v mládí slýchal, ale myslel jsem, že jsou to jen mýty. Před dávnými časy, kdy se jádro ve stroji rozdělilo a vzniklo 6 atributů, ona ohromná energie prý poslala několik Bakuganů do jiné dimenze. I kdyby tohle byla pravda, nevysvětluje to, co tu děláš ty. Nýtijští Bakuganové se od narození cvičili jako vojáci, zatímco Bakugani na Gandelii vyrůstali v klidném prostředí, takže postrádáme jejich bojové schopnosti. Nýtijští zaútočili na náš mírumilovný svět a naše existence je nyní v sázce. Slyšel jsem ale pověsti, že Bakuganové existují i jinde. Rovněž jsem se dozvěděl o mocných bojovnících Bakuganů. Ano, takže teď chceš zřejmě naši pomoc, ale proč bychom ti měli věřit? Chcete vidět města na mé planetě, ze kterých zbyly trosky? Nebo vám ukážu nýtijské špiony, kteří pronikli do prostoru pro Bakugany? Špiony, spící agenty, co chtějí? Přece to samé, co já. Naverbovat bojovníky do své armády, aby mohli nepřítele rozdrtit společně. V prostoru se neválčí. Rozumím. My nechtěli, aby zaútočili. A rádi bychom boje co nejrychleji ukončili. Proto přicházím za vámi, bojovníci. Tak prosím, pomůžete mi. Už mi leze krkem, jak lidé využívají Bakugany. Ano, nedovolíme, aby to těm zloduchům prošlo. Vnikli do prostoru pro Bakugany, ve kterém měl vládnout mír, takže za to zaplatí. Ano, musíme ochránit děti. Tak jo, je to jasné. Vyrazíme, můžeš s námi počítat. Všechno jde podle plánu, Leinhalte. Chystá se další kolo Dobro versus zlo, Drago. Tak dobrá. Děkuji vám všem za pomoc. Gandelia je vděčná. Odhalil jsem identitu 2 spících agentů. Jsou to Sid Arkail a Lena Isis. Co ty na to? Jo, želvy miluju. Hele, vy dva usmrkanci. Co takhle si zabojovat? Jenom přátelský boj. Ty chceš? Potřebujete souhlas od maminky? Odpovězte! Výhružněji už by to nešlo? Promiňte lidi, No? nejste náhodou Sid a Lena? Záleží na tom, kdo se ptá. My jsme ti bojovníci. No, já jsem bojovník v zácviku. Bezva, když jsme se teď tak hezky seznámili, povězte nám, co chcete. Slyšeli jsme, že chcete bojovat, tak jsme vám přišli splnit přání. Prostor slouží ke hrám, ne k válčení. Nedovolíme nýtijským zneužívat ho. V klídečku, jenom jsme se přišli pobavit. Jestli tolik milujete utajení, sehnal jsem pro vás soukromou arénu. Můžeme tu bojovat natvrdo, žádná omezení. No, to se mi moc líbí. Tak, která krysa se nám postaví? Myslím, že já. Já, připravte se na nakládačku. Bitvu nyní zahájí Dan a Marucho proti Sidovi a Leně. Otevřít soukromé bojiště. Já to teda rozjedu. Portálovou kartu složit. Bakugane do boje! Bakugane povstaň! Virus Rubanoid! Vzhůru, Drago! Bakugane do boje! Bakugane povstaň! Virus Helix Dragonoid!
Nevypadá moc tvrdě. Schopnost aktivovat korundový kel. Schopnost aktivovat energizer. Dost s těmi tanečky. Schopnost aktivovat hořící odraz. Aktivovat zdvojenou schopnost galaktický drak. Plus aktivovat spojení schopností dračí impuls. Ty tvoje útoky mají docela pár. Co? Vždyť on umí mluvit. To znamená, že není digitální klon. Nýtiští používají v bojích pravé Bakugany. Jsou ze stejné linie jako Drago. Páni, to je skvělý. No a co, Drago tuhle bitvu vyhraje. Dobře, teď jsem na řadě já. Bakugane do boje! Bakugane povstaň! Pojď Akvos Akvimosi! Podle základního rozboru předvídám, že tento boj vyhraju. Bakugane do boje! Bakugane, povstaň! Akvos Fosfos! Páni, ta věc mě úplně vylekala. Schopnost aktivovat Trismie! Co je ti? A moje tělo, nic necítím. Fosfos má paralyzující jed. Drago teď nemůže aktivovat žádné schopnosti. Ale... Seď, Dane, zvládnu to! Schopnost aktivovat! Zhoj se! Úžasný! Vynuloval její schopnost! A nejen to, Dragova i Akvimosova síla vzrostla. Žádnej problém. Portálovou kartu obrátit, srazit nepřítele. Srazil mou sílu. Neboj se, Dane, mám plán! Schopnost aktivovat? Ninja combo! Díky moc, Maručo. Schopnost aktivovat galaktický drak. Schopnost aktivovat pole přeludů. Haha, zkus se dostat přes tohle, Drago. Máš to marné. Do toho, Fosfosy! Schopnost aktivovat Gorgozmie! Znáte pořekadlo, že 7 hlav je lepší než 1? A to jsem si myslel, že je zrůda. Ale ne, jen už ne. Ne, Akvimosy! Neboj se, Drago, i na tebe se dostane. Drago! Už je pozdě, Drago. Jed ti brzy projde celým tělem a jediné, co tě čeká, je konec. To je zlé, všechno se mi mlží. Drago! Vydrž! Dané, honem něco vymysli, jinak je s Dragem konec! Ten velký má pravdu. Jak se z toho dostane? No tak, mysli, na každý problém je řešení. Na každý problém je řešení, na každý... No jasně, jak jsem na to mohl zapomenout? Připravit černé srdce. Vybavení nabít! Co? Povedlo se mu spustit bitevní vybavení. Na něco jste zapomněli. Dragovi zmrazíte spodní část? Ale bitevní vybavení mám na zádech. Aktivovat bitevní vybavení. Černé srdce Delta. Neúspěšná strategie? A ne, to bude bolet.
Jo, správně, takhle se to dělá. Má těžkou palebnou sílu. Skutku. Sidova a Lenina životní síla 80%. Senzační, pane Dane, ukaž jim! Složit portálovou kartu. Bakugane, do boje! Bakugane, do boje! Bakugane, do boje! Bakugane, do boje! Schopnost aktivovat? Trizmie! Ach jo, zase vytáhla jedovatý útok. Bylo by hloupé to neudělat znova, když jsem viděla, jak to působí. Maručova životní síla 0. Ach ne, jak to, že nás porazili? Ale proč? Vždyť o tom jedu věděl. Většina bojovníků střídá útoky. Ona zůstala u jednoho a dostala ho. Schopnost aktivovat! Energizer! Schopnost aktivovat. Rotozeď. To je švanda. Jen se směj, ty vtipálku. Máš drsné řeči na to, že je tvůj partner poražen a ty máš na mále. Leno, nepřeháněj, jo? Fajn, tak dobrá. Destrakon připraven. Postrach připraven. Připravujte si, co chcete. To je jedno. Dostaneme vás. Tohle bude bolet. Černé srdce připraveno. Vybavení nabít. Bitevní vybavení aktivovat! Vlna Destrakonu! Nemůžu se hýbat. Drago! Ještě jsem neskončil. Bitevní schopnost aktivovat. Stigma hrůzy. To je konec. Vítězství je naše. A jste si jistí? Popřemýšlejte. Obrátit portálovou kartu omezovač. Co? Cože? Jejich síla je na základní úrovni. Proč ještě nepadl? Nechápu to. Možná proto, že jsem prošel stovkami bitev a čelil jsem horším protivníkům než jste vy. A vy jste možná zapomněli, že jsem Pyrrhus Helix Dragonoid. Je to pravda. Měl bych vám vysvětlit ještě něco. Tahle příkazová karta navíc zvyšuje moc Dragova bitevního vybavení. Co? To pak znamená... Že aktivuje druhou úroveň. Připraven, Drago? Rozhodně. Bitevní vybavení aktivovat. Černé srdce, ohnivý náraz. Zacílit. Palte. Sidova a Lenina životní síla 0. Vítězi se stávají Dan a Maručo! Jo, tak to má být. Zvládl jsi to, Dane, výborně! Děkujeme za vzrušující bitvu, gentlemani. Jo, bylo to fakt poučný. Tak pojď, Rubanoide. Čas jít. Lidi! Pan Dan jim to teda ukázal. Kámo, co jsem ti říkal o těch verších? René, tihle dva nebyli jediní dva špioni z Nýtie, viď? Ne, myslím, že nebyli. No a?
Porazím jich klidně 1000, ať si pro bojovníky nepředstavují problém. Si cvok. Tedy Danekus, tvá síla, důvtip i obratnost v boji jsou velmi působivé. Hele, ještě ty s tím začínej. Opravdu si nejsilnější bojovník. Nicméně, pořád nejsi jednička. To je teda den. Zaspal jsem, což znamená, že přijdu pozdě na schůzku s ostatními bojovníky. Maručo bude zuřit, ale co čeká? Kdo naplánuje schůzku na sobotu ráno? Jestli mi půjdou z cesty, mohl bych to stihnut. Hele, kdo je ta kočka? No viděli jste to? Odhodila mě, jako bych byl bakuganská koule. Naučte ji někdo slušnýmu vychování. Bakugane, do boje! To je lahoda. V českém znění David Štěpán, Daniel Margolius, Michal Holán, Zbyšek Horák, Jan Nedvěd, Jiří Valšuba, Ivana Korolová, Zuzana Ďurdinová, Karel Heřmánek mladší, Petra Hobzová, Petr Gelnar, Robin Pařík, Vanda Károli Konečná, Stanislav Lehký, Rudolf Kubík, Petr Neskusil, Martin Draxler a další. České znění připravili produkce Pavla Draxlerová, zvuk Petr Posolda, překlad Petra Babuláková, dialogy Petra Jindrová, režie Petr Pospíchal. České znění v roce 2011 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio, akciová společnost.